Přece nejsem žabý kuchař. Ale nějaký strašnický pochcánek. To bude buzerovat Žižkovský grandy. Žižkovák. Žižkovák. Nazdar, draku, seru, Žižkovák. Žižkovák. Žižkovský blesk. Žižkovák. Žižkovák je nejlepší chlap. Čau, Žižkováku. Žižkovák, vykundy. Děláš prdel, má fakt lhovku, ty král. No tak to si děláš ze mě srandu, ne? Ty píčo. No čau, neprcáš? Co? Neprcáš? Ne. Hele, prosím tě, neměl bys si čas tak za půl hoďky. Dobrá hra, boš, vole. Oni si to totiž taky nasundají, vole. Ty piče, co děláš? Nevím. Král, co to bylo? Ty piče, už tady děti, vole, má. Modrá skalice.